Takže čau lidi, jdeme vás u dalšího videa z Minecraftu, tentokrát je to druhý díl a hrajeme zase ten samý svět, už se nám to tady načítá. Jo, a co bychom v dnešním díle dělali? No půjdeme na branch mine, jdeme těžit. Jdeme prostě dneska budeme těžit, těžil jsem už, mám důl, jsem si tam začala v té hře, co mám vedle sebe. Jo, začal mě tam trošku důl, jo, tady jsem si sundával brnění, zkoušel jsem takové, natěžil jsem si ještě byl písek. Vezmeme si naše brnění, železný, ale my se vezmeme pak krumpáček. Dobrý, už nám to se naskákalo. Jo, mám nové skin, mám ocelota. To je jedno. Vezmeme si tady třeba jeden takový meč nějaký, ten mám nějaké poškozené. Jo, takové mečík si tady vezmeme a na to těžení si vezmeme nějaký ten lepší krumpáč a... Jo, nebudem se poškozovat, vezmeme si ještě jeden nějaký šunt, krumpáč, šutru má samozřejmě dost, hodně dost, tím myslím. A já rovno bych šel. Teďka zrovna, když mi dali srandu už teďka, že jo? Já vážně nutně potřebuji iron golemy. Jak... O, železo, nice. Dobrý, co tady v pohodě. Ale nebudem to ani toto, nechám si to na jídlo, tu mrkvu. Prvý, můžete se tady zavírat, nebo bylo by to cukrové. Jo, nic, jdem tady do našeho vrtu. A já tady mám připravený cesty, kterými bych chtěl jít. A první budeme asi tady touto, kde jsem tady našel takové věci pro vás, které by vás mohly zajímat. Tady tak těma čtyřma točkama jsem to vždycky označil. Takže tam je, jo, tady ještě odbočka, tady jsem jenom našel šup, protože nic nebylo. No, mali bychom tady točku, aspoň tak jednu. Jo, a tady jsem našel redstone, jsem vám chtěl ukázat, tak ho hnedka budeme vytěžit. Jo, tady docela dost. Půjde vytěžit? Nepůjde, musím dát železným. Chtěl jsem ten redstone, že mi k ničemu, akorát jen tak si ho naberem, trošku. Ale dneska hlavní, co budem dělat, nebudem jenom v branch mineu. Bych se podíval sem trošku. Jo, tady máme železo, to si vykopeme, ale až budeme odcházet. A hlavně tady máme železo, to teďka odkopneme. Mám stone pickaxe, jo, to jsem chtěl odkopnout. Tak, ano, teď to vykopneme zase typické 15 minut, tak. Vykopeme. Tak, všechno. Tady máme ještě železo, iron. Přetavíme v truhle, a v truhle. Jo, v truhle se přetavuje železo, no jo, běv, co? Ještě tady máme... Všechno to poberem. Tady nebylo, myslím, že tam bylo, ale to je jedno. A tady bych chtěl pokračovat, zajímalo by mě, jestli tam něco najdeme. Tady jsem ještě nic dá. Jdem těžit. Lidi, to vážně není ale fake. Já jsem vlastně našel diamant. Kolik jich tady bude? Kolik? Já co je, kolik je tady diamantů? Ne, neříkajte mi, že tady jenom jeden. A tady vážně jenom jeden diamant. A to je jedno, bez taky to suprový. Kolik mě bylo? No, jenom je. No máme diamant, to je suprový lidičky. Diamant se nám hodně hodí, podle mě. Podle mě. Ale diamant se nám 100% hodí, to tak zazdíme. No nic, já bych šel ještě trošku těžit dozadu, třeba tam ještě něco zajímavé randem. Trošku si necháme na to železo, tady toho krumpáča ještě. Můžeme těžit na rucho, to nebudeme na to zapomínat krumpáč. Tak já jsem mega rád, vážně lidi, tady to jsem jenom si tak označil, že tady budeme pokračovat. Já jsem vážně nečekal, že dám diamant. Tak z začátku hry,
I moje, těch mých 5 diamantů jsem našel u kovářa. Vážně, já to mám videjko hned z začátku, akorát, že já vám ho nemůžu ukázat. Já jsem ho smazal, já jsem nemyslel, že tady z toho budu točit sériu. A máme zase uhlí, našli. Mohlo by tady něco být, nebylo by to špatný. A ten krumpač už máme docela dost poškozené, co je doma. A oni jsem tradil a mám tam, který on prodává za 15 uhlí, jeden emerald, což se docela dost hodí pro mě. Jenom chtěl dát na těch aspoň toho 30 uhlí za dnešek. Měl aspoň na 2, nemusím plýtvat z těch svých gigantických zásob, když mi to docela jedno. Máme to ještě něco, jo, máme. Ještě pár kousků. Ještě musím počítat s tím, že budu těžit to železo. Já si vezmu už radši železo na pikexu. A vezmeme to tak. Je tady to ale dost, co?